ke startu, připravit, pozor, teď. A 19. ročník štafetového běhu Boba Zháněla v Doškách právě odstartoval. Na trati rozdělené do přibližně 200-metrových úseků už netrpělivě čekalo všech 160 malých závodníků z 8 škol na podluží na předávku kolíku štafetového běhu. Dneska se konal 19. ročník štafetového běhu Boba Zháněla, takže podle toho té 19. už po 19. se nám tady sešli děti z vesnic okolních, z regionu Podluží. Ne všechny, některé měly problémy s postavením štafety, například Týnec má málo dětí, Starý Podvorov se letos nezúčastnil, jinak jsme měli tedy 8 štafet. Děti soutěžily v běhu štafetovém ve 4 školech, to znamená 20 dětí z každé školy, žáci 2. až 5. třídy. Závod na startu zahajují tradičně druháci, do cíle pak jako poslední dobíhají nejstarší páťáci. Za ohromného potlesku a jásotu diváků, kteří lemovali celou trať, letos už po 4. v řadě finišovali jako první žáci z Hrušek. Putovní pohár tak ani tento rok nikam putovat nemusel. Hrušťanům se dneska dařilo ohromně, Hrušky obhájily první místo už po 4. teď v té závěrečné fázi, takže od toho 14. 13. ročníku držíme ty první 13, 14, 15, 16, no ne, od 14. ročníku nějak držíme teda ty první místa. Předtím se nám tak moc nedařilo, začínali závod, tak jsme vždycky vyhrávali, pak jsme měli málo dětí ve škole, tak bylo problematické poskládat štafetu, ale teď jsme obhájili první místo, takže putovní pohár nám zůstává zase tento rok u nás. Radost neskrývala ani starostka Hrušek Jana Filipovičová, která domácím atletům samozřejmě přišla fandit také. Obrovská radost, obhájili jsme první místo, loni se nám to podařilo po několika letech, protože jsme mývali slabší ročníky, letos se potvrdilo vítězství z loňska, jsme ohromně rádi a dokonce podle předběžných informací jsme vytvořili rekord tohoto závodu. Závod má jednoduchá pravidla. Děti běží 4 okruhy, na každém z nich přitom čeká na předávku postupně 5 žáků stejného ročníku. Máme 5 stanovišť vlastně, nebo 5 těch předávek a některá je delší, některá je kratší kolem těch 200 metrů obvykle, protože z kopce to mají delší, do kopce to mají kratší, aby to bylo takové trochu vykompenzované. Vítězné děti z Hrušek nakonec letos skutečně překonali rekord. Na druhém místě skončilo družstvo z Lanžota, třetí se pak umístili běžci Mikulčic. Jak se ti dneska běželo? Dobře. Co říkáš na počasí, které vám asi přálo? Bylo hezké. A jaký jste měli čas výsledný? Já si myslím, že to bylo 10 minut a 23 sekund. A byl to rekord? Byl to rekord. A ty už někdy předtím běžel? A ne, já jsem byl 2x na hradník a jednou jsem si zvrtl nohu. Bob Zháněl byl a je jednou z nejvýraznějších osobností atletiky na Břeclavsku. Narodil se v moravském Žižkově, ale celé dětství prožil právě v Hruškách. Nejvíce mu sedla trať 3000 metrů překážek, kde dokonce 2x překonal československý rekord. Mezi jeho tratě ale patřil také běh na 3000 a 5000 metrů. 7x se stal mistrem Československa, 2x startoval na mistrovství Evropy a účastnil se dokonce olympijských her v Římě v roce 1960. Není proto divu, že se štafetový závod v Hruškách běhá právě na jeho počest. Tady byl jeden atlet, Zdeněk Dřímat. Když bylo 100 let téhle hrušecké školy, to znamená 1998, kterou nechal postavit Jan II. Liechtensteinu, tak byla velká oslava. Zvolali všechny bývalé žáky a podobně. A teď říkali, ale něco, aby i ti současní se toho mohli zúčastnit, ti malí. No a tak jsme vymysleli právě, že takový štafetový běh napříč dědinou od kostela až k zastávce Hrušecké a zpátky. No a od té doby všichni si mysleli, že to bude jenom oslava těch 100 let a mezi tím další rok a další a už je to 19. ročník a příští rok bude 20. jubilejní. A jinak jsme tady měli, že teďka je tady olympijské vítěze Honzu Železného, Bára Škvotáková, desetibojaře, Robert Šmehlík a tak dál, prostě Tomáš Dvořák. Takže za tu dobu se tady vystřídalo hodně takových čestných hostů.
A účastníte se každého ročníku? No a já teda naštěstí mi to zdraví natolik sloužilo, že se zúčastňuji každého ročníku. Je to právě letos přesně 80 roků, když jsem začal sem v Hruškách chodit do první třídy. Letos, stejně jako v minulých třech letech, přijel Bob Zháňal do Hrušek s běžkyní Kateřinou Hálovou, která sice s atletikou začala až v 25 letech, ve svých 35 se ale zvládla nominovat na letošní halové mistrovství Evropy v Bělehradě. A při všech těch trénincích zvládá ještě vyučovat na základní škole. Byli v Hruškách po čtvrté a bylo to výborné, protože jsem ani nemusela běžet, ani závod organizovat, takže si to jenom užívám, takže super. A jak se vy připravujete konkrétně na svoje závody, které běháte? Tak poctivým tréninkem, téměř každodenním, a je to velmi náročné, protože to musím všechno skloubit, tréninky s prací, ale s radostí. A co byste doporučila tady těm malým atletům, malým běžcům? Vydržet, najít si nějakou vhodnou motivaci, nějaký cíl, ke kterému směřovat, možná nějaký idol, který sledovat, a prostě jenom vydržet. A jak to tak vypadá, své role startérky se Kateřina Hálová jen tak jednoduše nezbaví. Už přemýšlíme, uvidíme, my jsme vždycky byli zvyklí, že tady máme sportovní hvězdy, dokud nám se závodem hodně pomáhal pan Dříma, který to s náma vlastně spouštěl celé od začátku před těma 19 lety, ale bohužel se už odstěhoval, nebydlí v naší obci, takže je to trošku teď problematické, ale jezdí, pan Zháňal nám vždycky nějakého sportovce sebou přiveze, a teď už po čtvrté tady byla Kateřina Hálová, což jsme za to moc vděční, že je nám věrná. Tak finišmenka, tak první máme Moravský Zíškov a Lužice. Tak výborně, dopěhneme do konce, do cíle. Jeden, nepolevujeme až do cíle, výborně.